jsem to už Verejka a dneska tady máme další video z Minecraftu. Dneska se podíváme na jednu takovou novou mapu zase. Ano, novou, včera jsme točili, nebo včera jsme vydali jednu novou mapu, kterou budeme teď točit nějakou určitou dobu. Ale teď tady máme úplně totálně ještě z brusu novou mapu, která se jmenuje Monsters from the Ice. A je to v podstatě sequel, pokračování, jedný takový mapy, co jsme točili nedávno, která se jmenovala Monsters from the Deep. Já si pamatuju, že tahle ta mapa se vám docela dost líbila. Poslední díl, co jsem z toho tehdy vydal, tak měl asi přes 20 000, což byla paráda, myslím, že pokud se nemýlím, teď nevím. Ale v podstatě tato mapa jde o to, že v podstatě my momentálně půjdeme do nějaký zamrzlý oblasti, kde budeme chytat nebo zabíjet, teď osobně vůbec nevím, spíš asi budeme chytat nějaký monstra, který jsou právě asi evidentně byli zmrzlí v tom ledu a my je prostě budeme chytat. A jak už za mnou můžete vidět, taková trošičku obří stvůra tam na 100% určitě bude, bude to hodně zajímavý. Fakt se na to strašně moc těším a rozhodně jsem zvědavý, jaký tam teda ty stvoření budou, ale samozřejmě bude to taky samozřejmě, jak to říct, bude to dubovaný, což je jaký super, titulky si tady necháme zaprý, dáme si difficulty normál a jo a taky je to od té skupiny, která to dělala minulé, Nox Crew, což je parádní. Nox Crew. Ne, nejlepší vždycky, jak to takhle řeknou. Takže asi tak, jdem se do toho pořádně vrhnout, hrozně se na tu mapu těším, protože jak jsem říkal minule, ta mapa byla suprová a fakt jsem se vždycky těšil, jestli třeba náhodou neudělali něco podobného, novýho, což teďko právě udělali. Takže jdeme se do toho pořádně vrhnout, tu mapu budeme určitě točit zase navíckrát, můžete se těšit na víc dílů a samozřejmě pokud se vám bude Verejko líbit, když tady bude 800 lajků, bude to paráda, hoďte tam ten like, pořádně to hypněte a jdeme se do toho vrhnout. Jdeme na to, tady dáme Start Adventure. OK. Už zase ten Alan, boha. Alan Columbus. Columbus. From the GL Arctic Expedition. If you're hearing this, you've just entered our radio frequency. Proceed into the valley to our expedition pod. Once you've arrived, you'll be greeted with hot cocoa and marshmallows. No, Alan, we're out of marshmallows. Oh, my mistake. We've ran out of marshmallows, so if you can bring some, that would be great. Alan out. Bože můj. Sasha, what do you say in these things? Ted Degeš. OK, máme tady zase Alana Columbuse, který s náma celou dobu předtím jako nějak jako tam mluvil. Monsters from the Ice. Paráda. Musím říct, že to tady luxusně teda zase udělaný, zpracovaný, že tady máte dokonce jako sníh, který vypadá jako déšť, ale je to fakt parádní. Nicméně, co tady máme, sladké bobule. Co to mám na sobě? Oh, to si děláš legraci, jak to vypadám, wow, takovej sněžnej dobrodruh, ne? OK, ale nevím, co je teda tohoto, příroda, sněžné bobule, hele, vůbec totálně nevím, co to je, co tady vůbec máme? Pírko, to vypadá jak spíš ty marshmallowy, ale nevadí. On pár říkal, že by jim došly marshmallowy, tak jestli bysme náhodou třeba, jak to říct, nějaký přinesli, že jo. Hele, ale máme tady teda sněžný pluh, do kterého evidentně máme asi naskočit, takže jo, jdeme do toho, počkej. Pravím, nebo jo, takhle. Jasně, já na tom budu jenom sedět a prostě pojedem. Jedeme se psama. Tak to je luxus, ty kráso. Wow. To jsem fakt nečekal, že budete takhle moci jezdit prostě se psama jako v pluhu prostě. Wow. Dobře, tady nemůžeme, tady máme něco. IDC, vůbec totálně nevím, o co go tohleto. Počkej, schválně tady vyskočíme. Co je tady tohle ta věcička? To je nějaký stroj, ty kráso. IDC jako I don't know, nebo to spíš to by to bylo káčko, ale to je divný, ty kráso. No, asi nasedneme a jdeme dál, takže počkej, wait. Nasedni do toho, nasedni, dobrý, tak. A psíci, jedeme zase dál. Jsem hodně zvědavý, ty kráso, jak budou vypadat ty příšery. To bude opravdu paráda, si myslím. A hlavně jenom doufám, že se tady trahadu třeba jenom něco nestane. OK. Tak to je hustý, že prostě vy najednou sem přijedete, najednou se to před váma takhle otevře. Tak jo, jsme vevnitř. A čekal jsem, že se to za náma i zavře, ale tak nevadí. Ukaž ty psíky, ježiš, jsou hustý huskyové. Wow. Hej, tohle se mi hrozně líbí, jak ten namodelovaný, jak to super. Hele, open door. Ah, the engineer. Alan. Welcome. Sorry, mind the cough, it is very cold. My name is Dr. Alan Columbus. Help yourself to some cocoa, and we'll get started.
Myslím si, myslím, že bych to pozastavila, nevadí. Our receptionist. Hello. We have come to these frozen wastes on a mission for the betterment of mankind. Not that much better. Well, if it's better than it was before, then it's still better, isn't it? I suppose. The betterment of mankind. An old accomplice of mine, rival, named Ivan da Gama, created some marvelous energy harvesting machines. With them, we could harness all the methane gases bottled up in this frozen region and collect masses of energy that are unheard of. The amount of energy could power all of GDL's future operations. We could build wonders, the likes of which Earth has never seen. We could achieve things no one has dreamed of. Huge bases, machines that walk on... Alan! Oh, what? Yes? Oh, sorry, yes. That facility is right here. And currently, it's deserted. Dramatická pauza. Completely empty. No one knows why, of course. There has been some theories, gas leak, monstrosities, scientists gone mad, but they're all as likely as fairies and goblins. We've had some strange reports too, but they're... I digress. The real problem is that we don't know why it shut down, and we don't know if it ever actually worked. Or where Ivan is. Yes, where Ivan... But the most important part is the energy. This... is where you come in. Follow me. Okay, máme ho následovat, ale ještě first, předtím... you'll need nic. To find the facility. We nevadí. Have a tracker that will help you. I made it myself. Once you're in the facility, do a quick search and see if you can turn on the generators. If it's all safe, Sasha and I will join you. I'd come sooner, but I'm not one for the cold. Yes, you are quite old. I said cold, Sasha. Anyway, once the generators are back online, we'll send in the rest of the team and begin our energy extraction process. Help yourself to some cocoa on the way out. No, Sasha, stop that. We have to rationate. We're running out. Don't take any cocoa on your way out. Eh, follow me. Bože. Ok, jdem ještě za ním. Co si ještě pro nás tady Alan připravil? Jak jde? Ty nožky, hej, ty jsou hustý. This door will lead you on your way, and you'll probably need these. I've always found a wrench to be most helpful when I'm hitting things. Well, best of luck. OK. No lidi, nicméně, chci vám říct, že on teda tady mluvil o tom něco... Mluvil něco o tom, že prej tady jako našli nějakou energii nebo cože to, ale... Že prej je tady nějaká základna, kterou bychom teda měli objevit. Myslím si, že tam teda jako ještě ta příšera na 100% nebude, ale asi si myslím, že tam do té základy se potom jako nějak jako asi přemístíme, předpokládám to. A jsou to celkem jako zvědavý, hele, syrová kotleta, tady si vezmu, jo, syrová kotleta, která je ve stylu, počkej, proč tohle to můžu takhle s tím, no to je jedno, vypadá to jako, že to je ten, čokoláda horká, že jo. No a se na to hodně zvědavej, jo. Hele, další mikrovlnka, nice. Vypadá to fakt super, jak to je nakustomizovaný, jak tady máte úplně jiný postavičky, prostě, hej, je to luxus, total luxus. Hele, jdeme teda tam, jdeme tu základnu a myslím si, že se teda opravdu potom přemístíme tam, takže jdeme na to. Tohle to teda se nám otevře a oni teda prý sami nevědějí, co tam teda asi evidentně jako bude. Simple complication stuff. Jeden z deseti knížek jsme mu teda teďko našli. Asi to jsou teda nějaký teda knížky, které máme jakoby nějak najít. Jo, tak to jsou asi kraviny nějaký, dočka asi tady koukat na to nebudu. Hele, vařenou slepici tady máme, neboli teda takovouhle vysílačku, takže s tou asi evidentně potom teda budeme nějak komunikovat. No se má to celkem docela dost zvědavej, takže pokračujeme teda dál. Wow. Proč tady takováhle barva? Když to zničím, tak z toho dostanu slzu ďasa? Dobře. Dobře. Akorát nechápu, proč tady teda je takováhle, takovýhle stromy, proč tady jsou. Hele, vůbec jako totálně nevím, takže prostě pokračujeme dál, musíme se dostat přes tady tohoto jezero. A tam teda evidentně něco jako bude. Hello?
I forgot to mention that the tracker will start beeping once you get close enough to the facility. So keep a lookout and pay attention to the beeps. Jasně. Takže ten tracker, co máme tady tenhle tumařenou slepici teda prej, tak to začne teda pípat, čím víc momentálně budeme jako blíž té stanici, tak tím víc to bude pípat. Já jenom ale možná bych zašel tady nahoru na tuhletu věž, na tuhletu stranu, z toho důvodu, že mi přijde jako kdyby tam něco bylo, ty kráso, co bych mohl získat tam nahoře, tam myslím, že něco bylo, ale no, asi se na to spíš vykašlem, jestli nebude náhodou třeba jenom něco tady, kouknem. Vypadá to, že asi ne, hele, jdeme dál. Jdeme dál, podle mě se musíme dostat tady do týhletý. Do tohohle města. Uvidíme, co tady najdem, tyjo. Ve městě, že by něco bylo? Zatím teda vůbec nic, co je tady tohle? Repair station. Jasně, dostaneme novej armor, ale teda jako nevím, k čemu mi to zatím teda momentálně je. Pejskové? Ježíš, tady ten vlk! Tak ten je luxusní. Oh, to vypadá fakt dobře, hej. Co tady? Máme něco hledat tady? Co je tady ta čestka? Další knížka, 2 z 10 knížek jsem našel už momentálně. Nevím, jestli to je jenom pro ten konkrétní level, nebo je to konkrétně jako pro všechny levely, jo. To se přiznám, že teda jako vůbec totálně nevím. Hlavně tady, počkej, máme jít asi sem, jo, tady půjdeme, tady tam je ta stanice, tam asi evidentně máme jít, hej. To bude na 100% ono. Že jsem slyšel něco? Slyšel? Ha, už konečně něco slyším. Slyším nějaký zvuky. Toto já teda zničím, sebereme to z toho, díky. Zvláštní zvuky to dělá, hej. WTF? Boop, boop. Ježiši, co to je za zvuky, hej? Wow. OK. Jsme tady. Wow. Tak tohle je ta stanice. It's Alan. We spotted on your tracker that your atmospheric pressure gauge and your biorotary temperature has reduced, which must mean you found the facility. Well done. Though it's still too cold for our operations to move in. Find the entrance, then once you're inside, keep a lookout for any generators. Once the power is on, the heating should return. Get inside, then find a generator. Oh, yeah. I forgot. Over. Tedegish. I'm also sending Sasha over to help you. She should be with you soon. Okay. Enter the facility, find a generator and turn it on. Okay, máme tady dovnitř do této stanice. A máme to teda nějak zapnout, aby tady teda bylo teplo. Aby teda Alan nezmrznul. A. Elsa's Glove, co to je? 1 z 10 jsem našel zase itemu. Hele, zvláštní. Tady microwave nic není. Já jen přemýšlím. What? To co je tady? Lidi? To je nějaký zmutovaný tučňák, ne? To co je? Tak tady budou asi docela dobrý příšery, ty vám řeknu. Hele, tady si máme jít dolů, předpokládám. Tady podle mě bude ten generátor někde. Když půjdeme tady dolů, jasně. Tady určitě generátory budou, předpokládám. Jo. IDC Facility Hub. Přesně tak, tady jsme měli jít. Něco bonusového tady? Ne. Jsem myslel, že tam něco bude bonusového, nevadí. Dobře. Ivan's Office. Možná bychom měli jít momentálně sem. Generátor room je tam, počkej. Nějaká kazeta. Audio lock. Kdeže, generátor room je tady, jasně. A já se nemůžu dostat dovnitř. Fú, no. Bonusová krabice, paráda. Tyjo, no. Počkej, 1 z 10, jo. Repair station, to si vezmem. A taky nefunguje.
Dostěchte všechno prostě vypnutý, když nemáte ty generátory zapnutý, jo. To je hodně dobrý. Garage and weapon station. Ty, tady to bude opravdu hodně, to bude daleko větší než tam ten Monsters of the Deep, ta mapa, ty kráso, hej. Armor station, já budu muset jít někam tady nahoru a zapnout to tady, ty kráso. Nebo... přemýšlím, jak to udělat. Bonus. Paráda. No, musí tamhle do té Ivanovy stanice? Abych se přiznal, vůbec teda nevím. Asi půjdeme do té Ivanovy stanice, nebo Ivanovy kanceláře spíš, taky degeš. Dobrý, tady dovnitř můžem. Musíme to tady nějak teda zapnout. Halo, Ivane, něco, hele, knížka. OK, audiolog, máme další. Taky nic. Ty kráso, já nevím, jak to mám zapnout tady. Co je takový jako naprd, že vůbec jako totálně nevím, jak se to mám jako dostat. Vůbec nevím, jak se mám dostat dovnitř tady, do generátoru. Možná to mám asi přeskákat? Jasně, tamhle nahoru musím jít. Chápu, počkej. Takže tady takhle po tohoto vyskáčeme nahoru, jasný. A tady tudy se dostaneme dovnitř. Chápu. Paráda. Co je tohle? What? To je ten generátor. Tak to je jak hustý, jak se to zapnulo. Wow. Kámo, tak to je top. Tak to se zapnulo, jak luxusně, jak to prostě začalo svítit. A už to ten zvuk nedělá. Což je škoda. Ale i tak, hej, wow. Jo, slyším to. Tady jsou nějaký ty collectible resources. Tady můžeme, tohle všechno můžeme tady v té mapě získávat. Wow. Upgrades need resources, jasně. Potom až budeme chtít dělat nějaký upgrady, tak to se mi to tady nějak otevře, ale zatím teda nemůžu momentálně nic, jo. Já si zatím repairnu tady tyhle ty věci, jo, ale schválně. Resource, tak jo, počkej. Tohle to sem teda můžeme nandat. Počkej, já mám ještě... ještě mám kus slzu, já... jo, full capacity. Jasně. Return resources, no nevadí. Zatím to nemůžeme nějak extra jako tam plnit. No tohle si můžeme otevřít a... první generátor máme za play. Wow, this must be the IDC Sasha. Operations room. Thank you for turning on the generator. I'd forgotten what it feels like to be warm. Anyway, it says here the facility needs all wings powered to be fully operational. We need the generators in the excavation wing, the eco wing, and the restricted wing. So, all of them. Well, the doors to two aren't powered yet, but we can get into the excavation wing. Go and turn on the generator while I set up here. OK, tak jo, jdeme teda ještě zapnout. Finally turn on the generator in the excavation wing. To by mělo být teda tady. Musíme tady nějak zapnout nějaký generátor teda, aby jsme to tady teda nějak dali dohromady, aby to všechno teda bylo tak, jak by to mělo být. OK, jenom musíme ten generátor někde najít, ty kráso. To bude trošičku spíš větší problém. No, ty kráso, jak to je úplně až jdou tady. Fajn, počkej, tak počkej, já ještě vylezu tady nahoru, jestli nemůžu mít na druhou stranu, tady mám potom spleef ring, tam můžu dát nějaký spleef si zahrát potom s někým, ale to vůbec nevím s kým. Excavation ring je tudy. Dobře, takže tam teda jdeme a zapneme teda ten generátor druhej, aby to teda všechno jelo. To bude tady? To mám sebrat nějak? Měl bych si udělat trošičku... říkám, lucernu, jo? Tf. Já to tam jako mám dostrkat, jo? To jako vážně? Nebo jako doházet spíš asi. To je hustý! Jsi to vážně otevřel jenom takhle díky tomu, že jsem to takhle tam do toho naházel, jo? Ježišmarja. To jsou dobrý věci tohle, to se teda jako... nevidí jen tak, počkej. Nevím, jestli jsem udělal správně, ale hodil jsem to teda dolů, no. A? Tak asi jsem udělal správně, protože teď se mi to teda otevřelo. Paráda, můžeme jít níže. Jo, dostal jsem to teda sem. Co tady? Něco, nebo jak to tady mám otevřít, ty kráso? Tohle bude trošku možná problémík.
Nemůžu nic otevřít. Tohle bude možná problémík, lidi. Nevím, jak se mám přes tohleto dostat. Kudy bych tam šel, ty krásno? To by určitě byl nějaký parkour, o co že jo? Ale problém je v tom, že tady to takhle končí, jo. To není moc dobrý. Jasně, chápu. Když jsem to z toho dostal, tak se to zase otevře. Což je dost divný, hej? To je dost divný, ty kráso. Takže počkej, já tohle teda musím dostrkat tam. A možná se mi to tamhle zase otevře, takže uvidíme. Jasný. Hej, tak to jsou jaký dobrý hádanky tohleto? To je fakt luxus tohle, to se mi hodně líbí na té mapě už teďko. To jsou podobné hádanky typu portál a podobně, to je top lidi, to vám řeknu. Tohle je hodně dobrý. Tak, tohle to dohlázíme teda sem. A ještě tam musíme teda dostat tuhle tu druhou věc. Aby jsme tady otevřeli teda podle mě ten generátor. Čus. To je top, jak se to otvírá. No. Uh-oh. Mám takovej blbej dojem. Echo sound locator has started beeping like mad. Something absolutely enormous is moving through the walls. Or the pipes. Either way, it's made a large network of tunnels and a lot of noise. Could be a land whale. No, it would need to dig or... It must be a land whale. Nothing else could. Anyway, I'll monitor the situation from here, and you do you. Over. Aha. Lidi, mám takový blbej dojem, že tam evidentně už máme nějakou teda tu příšeru. Což teda jako není vůbec moc dobrý. Já jsem koukám tady kolem co a jak tady vůbec máme. Tady máme teda nějaký další materiál, který si teda můžeme sebrat, což je paráda. Ale to se mi fakt jako lidi nelíbí, jako jestli tam bude nějaká velká příšera už teďko, tak to nebude fakt moc dobrý. Já si myslím, lidi, že to tady můžeme krásně dneska ukončit, doufám, že se vám ten díl líbil, pokud jo, hoďte like, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, ale fu, hrozně se mi ta mapa líbí, fakt je to totálně top, těším se na další pokračování, my se uvidíme někdy příště a zatím se mějte, čus.